Výborný, první kolo. Yeah.
60 kg, představte si borce v rohu modrém, borce boxujícího za domácí týbec je prostě, kterým je Robert Mini, je 21 let, počet zápasů 101 z nich, vítězných 79, jeho sportovní výsledky, mistr České republiky mužů pro rok 2012, pro rok 2013 se bohužel nemohl zúčastnit pro nemoc, účastní mistrovství Evropy a mistrovství světa, druhý mistr na mistrovství republiky v roce 2014. To je domácí borec v rohu modré a rychlý závěrečné třetí kolo. Tohoto utkání ve váhové kategorii 69 kg.
Prostějov, který vede 6-2.